se dostaneme k dalšímu testu, prosím o pozornost. Ten oblak prachu za autem znamená, že jsme testovanému UAZu právě utrhli výfuk. Nedivte se proto, že během natáčení visel tak proklatě nízko. UAZ, výrobek Ulianovskovo Automobilnovo Zavoda. Modelová řada 3162 se u nás ovšem neobjevuje jen tak nějakou náhodou, jak to? UAZ, který vidíte, je totiž výrazně rusko-české auto. Z Ruska pochází podvozek a vybavená karoserie. U nás se do něj montují komponenty pocházející ze všech koutů Evropy. Zabudovává se polský naftový motor Andoria, úplně jiná převodová skříň. Mimochodem, k ní jako přídavná převodovka slouží domácí výrobek Pragovky. Změněný je systém ruční brzdy, která je disková na zadní kardanové hřídely a tak dále, žádná lehká práce. Vývoj a příprava UAZu na neruské trhy trvala Čechům víc než 2 roky. Čtyřválcový přeplňovaný naftový motor s mezichladičem stlačeného vzduchu jsme si vyzkoušeli už dřív, a sice v polském terénním speciálu Honker nebo v rumunském Aru. Jeho hodnocení? No problém. Potřebný točivý moment sice dosahoval až při vyšších otáčkách, bylo tedy nutno ho smažit v rozmezí od 2,5 tisíc do 4 tisíc otáček, ale ani v terénu nebyl problém udržet spotřebu pod 10 litrů na 100 kilometrů. A mimochodem motor s dnes již, dalo by se říct, zastaralým nepřímým vstřikováním paliva splňoval s přehledem exhalační předpisy stanovené normou Euro 3. Informace ze zákulisí navíc říkají, že pro UAZ je připraven i diesel s technologií Common Rail. Pokud na UAZ hodíte přídavné rámy a obujete ho do pořádných pneumatik, budete se divit, jak se pak za ním okolní řidiči zvědavě otáčejí. Není to o tom, že by vyhrál automobilovou soutěž krásy, to určitě ne, ale jeho tvary budí respekt. Po silnici se prostě žene slušný kus ruského železa. Vysoká stavba auta nelimituje jeho terénní schopnosti. Slabší povahy možná budou mít při bočním náklonu v terénu srdce v kalhotách, ale UAZ se drží země jako klíště. Terén, to je jeho domovina. Terén má v občance napsaný jako místo svého narození. Módní mák typu Versace by asi dostal za volantem UAZu do životní kopřivku. Nicméně ptáme se, k čemu je vám v terénu kožené čalounění a hliníkem obložená přístrojová deska? K ničemu, UAZ to ví a proto ani nic takového nenabízí. Za to tady najdete spoustu spínačů a ovladačů minimálně z roku 1980. Jednou se nám třeba vůbec nepodařilo vypnout světla, tak zarputile spínač chtěl, abychom svítili. Nepomohla ani razantní domluva šroubovákem. A pozor, čeká vás další šokující odhalení. V označení testovaného vozu UAZ najdete číslice 5 plus 4. Tušíte, co to znamená? V autě můžete přepravit až 9 osob. A kam se vejdou? Sem dozadu na tyhle lavice. UAZ má 2 palivové nádrže. To je pozůstatek z války. Dnes snad pro případ, kdyby vám okolní agresivní řidiči jedno prostřelili. Pod sedadlem máte páku, kterou volíte, z které nádrže má motor naftu nasávat. Kdo kdy jezdil s jakýmkoliv UAZem, určitě si pamatuje, jak nepřesné bylo řízení. V našem případě je díky úpravám šnekového ústrojí řízení trochu přesnější, ale stejně to vyžaduje ostrý chlapy, co je nějaký ten centimetr pohybu volantem bez zřetelných reakcí nerozhází. Největším problémem UAZu je brzdový systém. Zůstal tady bohužel originální ruský posilovač, který má příliš velký objem a brzdy tak mají nepředvídatelný náběh a bylo nutné v provozu včas předvídat situaci. To všechno vypadá, jako bychom UAZ zatracovali. Ne, není to pravda. Jen popisujeme jeho zbytky ruské osobnosti. A i když se nám spousta věcí nelíbila, musíme přiznat, že v absolutním šoku jsme zůstali nad skvělými výkony auta v terénu. Schválně jsme se snažili, aby UAZ uvízl nebo něco nevyjel. Podařilo se nám to asi až po hodině, kdy náš mazaný testovací řidič UAZ posadil na břicho v půlmetrové bažině. Ano, teprve tehdy se UAZ zastavil. Pokud se někdo rozhodne pro UAZ, musí to být jasná volba pracovního auta. Nejlíp ho oceníte jenom v terénu. Ti, co od UAZ na silnici očekávají zhýčkanost typu SUV, ti ať o něm ani ve snu neuvažují. UAZ je fakt auto jen pro tvrdý kluky.